Pane Radovi jste říkal před tímhletím utkáním, že abyste proti Slávii uspěli, musí se sejít všechno. Úplně všechno se ale nesešlo. Souhlasíte? Nesešlo se jedna věc. Jsme udělali dvě fatální chyby a ty nás potrestali. A jak moc budete Hanušovi vyčítat tu minulu při tom prvním gólu? Tak já, já to říkám každému na rovinu. Prostě udělal dvě chyby, dostal to ode mě a... Zítra už je jiný den, musíme, já nebudu se po něm vozit, ale ty chyby mu musí vytknout, protože ty byly zásadní dneska v tom, v tom, zápase. Vy jste taky říkali, že musíte hrát na hranici sebeobětování, to tam ale šlo vidět dnes. Tak já si myslím, že jsme v první poločase nehráli špatně, samozřejmě ten terén, Slávě i k tomu podřídila ta chlíku. Myslím si, že až na jeden center, kdy tam měli, kdo prošlo, neměli vůbec žádnou šanci. My jsme měli možná těch šancí nebo náznaků víc ale Slávě čekala na tu naši chybu, my jsme ji udělali úplně, úplně fatální a tím se dostala Slávě do vedení, byla silná. Pak, pak samozřejmě dala druhý gol, kdy už jsme mysleli, že to, je, že to je, konečná. Nadechli jsme se ještě tím, tím gólem kontaktním a pak už s přispěním i Slávě, i rozhodčí se to rozkouskovalo, jo, takže Slávě už, už to uhrála tou svojí zkušeností. Důvěru v základu dostal i Bylo to třeba i z toho důvodu, že proti Slávi jste chtěli hrát spíš na breaky? No, tak ne na breaky, Ika není žádný sprinter, prostě jsme chtěli rozložit, rozložit ty síly, rozhodli jsme se pro Iku, protože síla prakticky hrál všechny ty zápasy, bylo na něm zná trošku únava a nehrálo roli, kdo, máme dva útočníky, ještě Venca Karlec, který teda byl předtím trošku díl nemocný, tak jsme se rozhodli pro u v, v závěru utkání jste ještě dostali slávy pod velký tlak a jste se třeba v duchu, aby tam ten vyrovnávací gol spadl? No, tak to víte, že se modlíte, ale když vidím, jaký děláme fatální chyby, tak, tak prostě nejdeme tomu štěstí naproti. Ne. Tyhle chyby prostě proti slávy, pokud uděláte takovýhle chyby, tak jste potrestaný a ten zápas nevěrajete. Aspoň jedno malé pozitivum, když to vezmeme z obecného hlediska, že se vám vyprazňuje Maretka pro ten zbytek ligy to je jenom taková malá útěcha, my potřebujeme body. Jo. Pokud budeme mít 11 hráčů, jsem to říkal vždycky, tak, tak nastoupíme, ale ty body nám chybějí. Bohužel, dneska jsme věřili tomu, že bychom mohli něco uhrát, i když víme, že Slávě je silný tým, ale bohužel nepovedlo se to. Díky za vaše odpovědi. Díky moc, příjemný velikou.